Jakub Platil se už 16 let živí jako pánský kadeřník. Vystudoval kadeřnickou školu v Jičíně, a to i přesto, že zpočátku tato profese nebyla jeho snem. Jsem tenkrát tu školu šel dělat vlastně, abych to tak jako udělal, měl jsem to z krku, mohl jsem doma střídat a upravovat tu mámu. Pak jsem si chtěl jít svojí cestou, což bylo nějaká buď umělecká, nebo jsem chtěl být pizzařem. Ale na té škole mě to potom začalo jakoby nějakým stylem bavit, fascinovat. Jezdili jsme na festivaly, kde kluci chtěli prostě přesně vyholit ruku prostě vzadu na hlavě, chtěli barevný čída a spíš taková ta extravagance přesně mě potom jako u toho udržela a baví mě to do dneška. Na začátku kariéry se kadeřníci většinou řídí danými postupy. Nejlepším učitelem je však praxe samotná. Ty postupy, to máš všechno, jakoby vlastně de facto, to máš určitou technologii, jde to prostě s nějakýma separacema, s určitýma postupama stříhání, jde to i bez toho. Pokud víš, jak ten vlas jakoby chytit, jak ho držet, jak ho stříhnout. Ale po těch letech už to máš svým způsobem nějaký určitý autopilot, už jsi jakoby na nějakou tu určitou věc naučený. Pak jenom je tam rozdíl mezi hlavama, barvou vlasů, klientem. I přes zajetou rutinu může pánský kadeřník ve své práci vyjádřit sám sebe. A tak se barbering dá považovat za jistou formu umění. Svým způsobem, pokud vynecháš takový ty základní basic věci, které jsou víceméně bez kterého nevyděláváš, nemáš to řemeslo, takový to, že děláš prostě stejný střih za střihem, nebo stejný hlavy, stejný střihy a podobně, tak je to určitě umění, protože vlastně ty jsi ten umělec, který předává prostě to svoje, co chce, určitýmu člověku na hlavu. Takže pokud tě to baví a chceš tam něco předvíst, můžeš, ale nemusíš. Ale rozhodně je to umění. Stejně jako každá jiná profese, i barbering sebou čas od času nese různá úskalí. Nejčastěji se jedná o nepochopení ze strany zákazníka. Tak úplně největší bizár na všechny salony je takový to, že přijde klient prostě z ulice a řekne, že to chce jenom tady za ušima nebo na krku, ale v závěru z toho je celá hlava. Ale furt to chce za tu stovku nebo dvě stovky, a ne za těch 8-9 stovek nebo 1000. Tak to je asi každodenní rutina jakoby všech salonů. A největší bizár je asi tak prostě, když potom přijde člověk, chce nějakou barvu, ty mu vysvětluješ, že ta barva není úplně ideální, nebo že nebude vypadat jako George Clooney z reklamy na Nescafé a podobně. Kuba se v průběhu své kariéry setkal i s trošku jinou formou barberingu, kdy se nejenže neměl starat o muže, ale dokonce ani o vlasy. Tenkrát ještě, než tady začaly vlastně barbershopy, tak tady byl jeden hodně vyhlášený salon, nebudu ho vyjmenovávat, kam jsem se chtěl dostat, kde jsem dobral jako tu svoji představu budoucnosti, že tam chci dělat, tam chci strávit zbytek života, tam si chci udělat to jméno, tam chci dělat ty věci, co dělají, byly hodně specifický. Tak jsem tam nastoupil, vzali mě po nějakým tom jakoby procesu, pohovoru a všeho a vlastně říkám, hele, tady jako reálně děláte prostě jako přirození. A týpek za mnou přišel úplně jako normálně, jo, ale normálně přijde prostě buchta, že jo, prostě a chce tam třeba vyholit červený srdíčko a nabarvit. A já říkám, počkej, to fakt jako choděj a jako pěkný jsou ty ženský? Ne, to jsou většinou 50+. Naštěstí jsem tu příležitost neměl. I pánský kadeřník může svou prací přispět na dobrou věc. Před covidem, cca rok zpátky, jsem tady vlastně pozval kolegu vlastně z zahraničí z Ameriky, z Denveru, tak jsme vlastně dražili jako haircut na sociálních sítích pro dobrou věc, myslím, že nějaký dětský domov nebo něco takového. A vydražili jsme jedno stříhání, které bylo ještě s trojkem, za nějakých 20-25 tisíc korun. Kuba se účastnil zahraničních soutěží, stříhal slavné osobnosti, včetně Jaromíra Jágra, dostal se do Forbes 30 pod 30 a má pocit, že dosáhl svých cílů. Já už jsem v takovém bodu, že už si to říkám jako pár let, že jsem se dostal do nějakého toho svého, jakoby ne úplně hranice, člověk se dokáže posouvat furt, ale prožil jsem si toho strašně moc, byl jsem strašně vysoko, takže jakoby co se týká nějaké mý hranice, něčeho, co jsem chtěl docílit, tak toho jsem dosáhl a asi to nepotřebuji jako posouvat dál. No. Jsou tady dneska jako jiný lidi, mladší lidi než já a mají větší ambice než já, když tě.
Zohan Forever.